Červená karta. Pohledné vstavení na konci vesnice bydlela 7krát trestaná světice. Od mládí fandila procházkám šerů. Na jejich památku vlastnila dceru. Přehounká dívenka s nosem jak okurka, červenou porunu, no prostě tak kurka. Jednou, když matička dívenku spatřila, dala jí lepáka a něžně pravila. Babička za lesem dostala žltenku. Donesí guláše aspoň půl hrnka, ať bába vyskočí zase jako srnka. Čemu je matička červená suknice? To jenom přiláká smaného myslivce. Jestli mě zná silný, tak jako včera, nebudu už tvoje nevinná dcera. Když bába za léky ztraní důchod, připrav se i do startovní polovy. Dodávej guláš, postaví na nohu. Popadla karkulka síťovku sídlem a běžela lesem, jak pichváší. Navzdory červené vábivé sukničce nestředla na cestě synového myslitele. A kvalitní povorky brzy donesly do známé chalupy. Vyndala síťovky jední potravu, pak v loži spatřila výhodnost. Světlo zakládej, tak brzo po ránu. Pojď se vyplácat i bábi než opanu. Pojď dál, děvenko, ale stůj u dveří. Pádu jsem posnídal, ty zůstaň k večeři. Mažický tvářičky, jsi žádná druha. Za to ta babice byla dostula. Prostě mě nezýváš s padělou. Lesa se ozývá podivné vytí, jak se vlk snaží vyvolat lidi. Permínková chaloupka. V tom ráji přesů pracoval drvoštěp ze státních lesů. Vyzbrojen sekerou, rumem a pilou, smrku na kořínu, rád vyspěl. Protože na blízku byla školka, chodil s ním kluk jeník a matenka holka. Zatímco tak dala se matenka a sekerka. Zmizely dětičky potají v houštině. Marněvka vypádají po sladké malině. Za chvíli hlinkám nebylo do špásů, protože zbloudili, nemají kompasu. 2 dny a 2 noci šlapali tiše. Potom jim začalo kručet břiše. Usedli do trávy, neznaje data, tu mašce se zjevila Morgana Fata. Pohledni, město zřejmě veliké, celé je z perníků. Asi máš vidění neblahé přetuše, ty chceš jak mařená žádná lubuše. Ještě nazuj si holinky, budem ty svačíně vyhrabat kořínky. Hrabali dětičky, kde se to šiklo. Najednou na blízku světelko bliklo. Rychle se rozběhli k blízkému půtíku, spatřili panelák, byl celý z perníků. Vylezli na žebřík a pili z měchu, jali se pojídat s nadělkou střed. Maskání duší můj spánek.
chlapice, která vyplývala kráskou, spatřila Jeníka a hned spála. Jeníčku. Pěkný prstínek, žít bude vzpůl. Lásku snad tvoří. Hlavně může... Neskočím, pak jsem kreta. Jeníka děma. Kež vám jíst perček podráz třeba. V zahrádce, kde stála chaloupka Vanče, žil hloupý Honza a smutný. Celý den makala v domu, zatímco Honza ten nevyšel z domu. Jak šív se za pecí jenom tak plinká. Až jednou ráno splála jak svíčka a kopla pohorkou do konečníčka. Ty nehodný chlapec, nevím dělat ty do smrtí děvečku. Vypadni do světa, ať už si v lustu. A cestě narazí nějakou hrutu. Vydal se Honza jen s uzlíkem na cestu. Najít si ve světě solidní nevěstu. Došel do království, kde vládl svítek, a kdo měl dceru, tak dávno z něj víte. Bydlel tam totiž drak na hoře železní a ten měl svačině nejraději princeznu. Jakmile tamní král uviděl Honzíka, tak z trůnu vyskočil zvrchnostní kář. Takže jsem nespatřil takého lazáka. Honzo, ty určitě troufneš si i na draka. On jinak sní mou poslední dceru. Když ji však zachráníš, dám ti věru. Teď je to mi dobře dopadne, tatíku. Marta to chce mít rozum a taktiku. Proto tam rytířů přesila. Co z muže Honza? Má věc nebyla. Děkuji, princezno, za tvoje lichotky. Nemám strach, srdce mi nespadlo do boty. Půjdu teď za drakem, do svoje na vršku a dám ho lopatou pořádně přes držku. Šel Honza. Ale za chvíli spal. Opuchlý, málem neprošel. Na očích modři, tak tady nemrklo. A hned bez meškání chyt krále. Ty lupe! Slovo to je, hlavně hýří. Teď ten drak měl držky, ale spočte. Těmi dalšími dravě mě zmáknul. A pak se ještě přiznal ten proklatýho Buda, že chodil 20 let do juda. Pak ještě naposled kopně na mé brňavky a řekl mi, ať princezna nemyslí na plavky. To ji mám přinést do stuje kalupem, předtím ji osolit a polít kečupem.